OK, takže čau lidi, já jsem KůčMC a vás vítám u dalšího videa z Bed Wars. Tohle je už třetí díl z Bed Wars a já vám hrozně moc musím poděkovat za hrozně moc lajků, komentářů a prostě za velkou podporu u minulýho videa z Bed Wars. Mám z toho fakt hrozně velkou radost, děkuju vám moc všem, prostě jsem rád, že vás ty videa baví a doufám, že vás budou bavit i nadále. Jinak na začátek zase pár informací. Czmanovi se bohužel pokazil počítač, nebo ne počítač, ale internet, takže nemůže točit, sekal by se mu ve videu zvuk a prostě nemohl by točit, takže teďkon chvíli videa budou bez něj, snad se na nás nějak extra nezlobíte, ale myslím si, že do týdne nebo do 10 dnů by měly být už videa s ním, takže se můžete těšit. No, pokud jste viděli minulý video z MicroBattle, tak tam jsme vám dávali do popisku anketu, jestli máme začít točit nebo spolupracovat i s jinýma youtuberama, prostě nějaký video bude prostě, kde budu já a Czmen, v nějakom videu třeba budu sám, no a v nějakom videu prostě budu já, Czmen a pozveme si tam třeba nějakého jiného youtubera, tak v té anketě, pokud jste hlasovali, tak vám hrozně moc děkuju a vyhrálo to prostě, nebo hodně lidí se nám tam teda dávali hlas, aby jsme točili i s jinýma youtuberama, takže se určitě můžete točit na nějaký videa, kde bude prostě i nějaký jiný youtuber a tak, no, takže aby byla trošku taková změna i na našem kanále. Jinak samozřejmě nemusíte se bát, pokud by třeba se našel někdo, komu by se to nelíbilo, tak samozřejmě budou i videa, kde budu třeba jenom já a Czmen, nebo kde budu jenom já. Potom ještě videa z dobrodružího Minecraftu teďkon chvíli nebudou, protože se mi ten modpack moc nechce točit sám, prostě chtěl bych to raději točit se Czmenem, protože mi to přijde takový lepší, prostě je to náš společný modpack a myslím si, že bychom ho i měli točit spolu. Jinak ten modpack jsem teda vytvořil já, Czmen Games a Janko. No, nebudu už víc zdržovat a stala se mi tady taková věc a to je hrozně velikánská náhoda, protože já jsem tady stál na lobby, nehrál jsem a jenom jsem tady stál prostě, připravoval jsem si nějaký věci do školy, no a potom prostě jenom jsem tady stál na lobby a najednou mi někdo na Skypeu napsal: Kůčo, čekej na nás, chceme hrát s tebou. No a prostě je to hrozně velká náhoda, ale prostě jeden nebo dva moji, no vlastně diváci, nebo dalo by se říct, že možná i fanoušci, mě prostě tady na tom serveru poznali a napsali mi i na Skype prostě, ať si jdu zahrát s nima, což je jakoby docela dost velká podle mě náhoda na to, že tady hraje asi 12 000 lidí, takže tak. Jinak taky fakt hrozně dlouho nebyl Annihilation a to bych teďkon chtěl změnit a teďkon bych sem prostě chtěl natočit víc videí z Annihilationu, protože je to taky docela dost úspěšná série a myslím si, že vás to docela dost baví, takže teďkon by měly být i nějaký nový videa z Annihilationu, samozřejmě bude i The Crafting Dead a Bed Wars bude taky. Tak, jinak už máme teda nějaký věci, já se ještě koupím brnění tady za 3 irony a kdo by nevěděl, o čem je Bed Wars, určitě se najde někdo, kdo neví, co to je Bed Wars, tak Bed Wars je kombinace Annihilationu a Skywars dohromady. Jste tady podobně jako na Annihilationu rozdělený na týmy, no a máte vlastně za úkol nepřítelovi zničit postel a vyvraždit celou jeho bandu, prostě celou jeho skupinu, prostě celý nepřátelský tým. Tak, já si koupím na nějaký jablíčka a fakt musím prostě poděkovat, já vám prostě za to hrozně moc děkuju a mám z toho hrozně velkou radost, že se vám prostě ty videa z Bed Wars líbí a prostě díky vám mám potom chuť prostě točit další videa a prostě vím, že se vždycky najdou nějaký lidi, kteří se na to rádi kouknou a mám z toho fakt velkou radost, takže děkuju moc. A ty videa se Czmenem by teda snad měly být už brzo, ale není to jistý, ale prostě záleží na tom, jakoby kdy se mu opraví ten internet. Prostě když se mu opraví, tak začneme s ním točit, takže tak. A už teda máme nějaký věci a tak. Jinak ty módy vám dám do popisku pod video, takže se určitě tam koukněte. Vím, že jsem vám to jednou sliboval a bohužel jsem to tam nějak nedal, takže teďkon to tam už mít budete. Budete tam mít jenom názvy těch módů, odkazy si už nepamatuju. Taky vím, čet jsem vaše komentáře pod minulým Bed Wars a hrozně moc lidí mi tam psalo, ať používám takový ty výbušní ovešky, že se vám to hrozně moc líbí, takže to v dnešním díle určitě použiju. A taky v minulém díle, ježiš, oni už tam mají luk, to je docela špatný. A v minulém díle v Bed Wars
Vím, že jsem tam hrál dvě arény, protože ta první byla taková krátká, ale tentokrát ten díl z Bed Wars prostě bude podle toho, jak vyjde ta arena, prostě až skončí tahle arena, tak skončí i video. A jinak koukám, že tohle jsou takový vlastně ostrůvky, tady je vlastně takový no důl, nebo prostě tady získáváte bronz, cihly a tamhle železo a tady je ta postel a nikdo ji ještě nějak nezabezpečil, takže já ji dojdu zabezpečit a koupím se ještě krumpáč, koupím se tenhle, ten podle mě bohatě stačí a já si teda koupím bloky. Já vím, že tyhle end bloky, nebo ty bloky z endu se ničí díl, ale já teda osobně moc nepoužívám, protože na mě jsou moc drahý a já jsem línej si na to šetřit, takže tak. A já to teda dojdu tu postel tady ohraničit, aby nás hned nezničili. A jinak ještě jste si možná trošku mohli všimnout, že mám možná trošku jiný hlas a to je asi tím, že mám rýmu, takže tak, ale rozhodně točit budu, i když mám rýmu, já si myslím teda, že pořád lepší, když vyjde nějaký video, než kdyby nevyšlo žádný. Takže prostě budu točit, když mám trošku rýmu. Trošku je to asi znát, ale ne asi nějak extra, takže tak. Tak, já to teda nějak zabezpečím. Možná potom ještě sem dám i nějakou pavučinu. Proč to ničí, tyjo? Jo, aha, jo, super. On má tyhle bloky, který se ničí díl, takže jo, dělá to dobře. Tak, ok, tak já půjdu pryč a nechám ho, aby to zatarasil von, takže tak, a já už půjdu bojovat na střed. Vybavení máme, brnění protection 2 a meč sharpness 2, takhle si dám jablíčka sem, tohle, krumpa šakle a já si tady, jo tady, no ok. Já si chci totiž našetřit ještě na ty ovešky, ty se mi hrozně líbí. Wow, tady je bronzu, ty jo. Tak já se to dám jdu koupit ty ovešky. Počkej, kde jsou? Já jsem teďkon teda Bed Wars docela dost dlouho nehrál, ty jo, takže je to pro mě zase teďkon chvíli změna. Já jsem teďkon pro změnu přešel na chvíli na Annihilation, takže jsem teďkon místo Bed Wars chvíli zase hrál Annihilation, ale musím přiznat, že oboje je podle mě fakt superová minihra a oboje mě jakoby baví. Jak hrát, tak třeba i sledovat nějaký videa na YouTube. Tak, tady se už připravuje nějaký útok a na středě jsou, jo, jeden žlutej a nějaký červený. Já mu dojdu pomoc, ale koukám, že si je tam už vykylil. Pojď, pomůžu mu. A jinak doufám, že ty zvuky ze hry nemám moc nahlas, jo, snad ne. Tak, tady už na nás útočí červený tým. Ty jo, pojď. Pojď, jo, super. Ještě tohodle, jo, dobře. A ještě tadle. Je, co to bylo, viděli jste to? Ou, co to je? Nebylo to to, já vím, že to bylo jako žlutý, ale nebylo to to, jakoby, že jsme obsadili střed, jelikož jsme žlutý, tak to možná bylo tím. Tam na nás útočí zelený, červený, sakra. Hej, ten má pěkný skin, tyjo. Ale utíká, tyjo. Jo, super. Wow, jo, spadnul. Tyjo, já už jsem salek, že mi uteče, to by mě docela naštvalo. Ou, tamhle další. Nesmí ho zabít, já ho ochráním, jo. A jinak ještě ty videa z... Ou. Jo, on má jenom pěst, super, jo. Kdyby měl meč, tak asi už umřu. A jinak ty videa z Bed Wars se fakt pokusím dělat takový akčnější, aby se tady víc bojovalo, aby to nebylo takový nudný a prostě aby vás to bavilo. Tak já už mám 5 kusů zlata, což je docela dost. Myslím, že na luk, na ten nejhorší luk a šíp potřebujete právě 5 zlata, ale já si koupím asi ten druhej nejlepší, nebo ten první nejlepší. Ou, pojď, dobře. Proč ti ten creeper pořád útočí? On nemá žádný věci a myslí si, že nás zabije. Támhle nějakej, ten je z modrýho týmu. Já ho zkusím sundat. Aby mě neschodil, tyjo. Ou! Kam zmizel? Já si umřu, ne, dobrý. Tyjo, ten, ještě, že jsem v docela dobrým týmu, protože já mám docela rád, když mám prostě v týmu lidi a vlastně když si pomáháme navzájem, protože mě to docela nebaví, když máme nějaký tým a prostě všichni tam stojí jenom na začátku, nikdo nehraje, to mi přijde docela takový zbytečný. Nebo jak by takový, docela mě to štve. A nevím, proč tě ho pořád útočí, když si nás nedají, tyjo, když nemá žádný věci. Ale koukám, že tam už, ou. Wow, já nemám moc zrovna srdíček, takže já se trošku stáhnu.
a počkám, až se mi obnoví. OK. Snad nás nezabije. Ne, kam utek, kam utek? Jo, dobrý, tyjo. Proč tady pořád ten creeper útočí, tyjo? No, tyjo. Tak, jinak, v našem týmu je ještě 5 lidí, v červeném taky 5, v modrém 4 a v zeleném 2. Tak já zkusím zaútočit na ten zelený tým. Ten si myslím, že by jsem i mohl porazit. Koukám, když jsou tam jenom 2, tak to bych možná mohl zkusit. Tak, jinak, abyste se nedivili, já jsem to už říkal na začátku, ale v týmu mám teďkon 2 Čechy, takže můžu psát to. Můžu psát česky a rozumíme. Tak. Tamhle vidím zelenýho. Jo, píše, že jo, OK, tak já si taky dojdu koupit luk, aby jsem nebyl zaostalej. Já teda osobně mám teda vodost radši luk než meč. Mě to i s lukem jakoby víc baví a přijde mi, že si dáte, jakoby, že je větší šance, že si dáte kill. Tak. Já si koupím teda tenhle. Aha, tak stojí teda 3 goldy. Já si koupím teda tenhle za 3 goldy a šíp si koupím. Tak. Dám si to takhle. A ještě kouknu, jestli tam není bronz, že bych si koupil ovešky. Ne, on mi to ukrad. OK, ale tak 2 ovešky stačí a... Píšu do chatu, že jsme klíčová ochránka. OK, tak to je super. Vy se ty zelený mohli porazit, když jsou fakt jenom 2, tyjo. O, tady je zelený. A koukám, že ty zelený asi ani nebudou mít věci, takže bychom je fakt mohli porazit. Tak. Tak já se teda na ně už vrhnu. Ou. Já ho se střelím. Jo. Ne. Jak to, že neodletěl? Pojď. Jak to, že neumřel? Když jsme do něj střelili několikrát, jo, co to bylo? Jak to, že jsme ho nezabili? A jinak ještě se takhle omluvám, že nepovídám do toho videa, když zrovna bojuju, protože já se soustředím na to bojování. Ou, pojď. To musíme sundat, tyjo. Oni mají tu postel zatarasenou, tyjo. Pojď. Tenhle nemá žádný věci, takže toho se bát nemusíme. Horší je... Jo, tak už ho zabili, super, super. Stav cestu a já tě budu chránit, stav cestu. Jo, tyjo, tak ty porazíme. Ty už nemají teda šanci, si myslím. Ty už nemají šanci. O, co to bylo? Slyšeli jste to? Jo, super, zničili jsme jim postel a porazili jsme zelený tým. Wow, tak to je super. To by se možná i mohli vyhrát, tohle kolo. Já věřím, že to vyhrajem. A tahle mapa se mi, tyjo, docela líbí. I když kasino se mi asi líbí víc, ale tahle taky dobrá. Žlutým se zatím, tyjo, daří. Neútočí na nás někdo, ne? Dobrý. A koukám, že mám skoro rozbitý meč, tak já si dojdu na základnu a koupím si nějaký lepší, tyjo, protože... Ne lepší, ale koupím si nový, protože ten se mi za chvíli rozbije. Tak. OK. Jo, super, ještě... A ještě, jak jsme tady, jakoby, jak jsme zatarasovali tu postel, aby nám ji nezničili, tak jsme tady vlastně, když jsme tam šli, tak jsme postavili takový můstek a myslím si, že ho někdo, teda určitě ho někdo zboural, takže je ta postel de facto taková nedobytná, což je super. V uvozovkách nedobytná, tak. Já si koupím teda tenhle lepší meč, nebo lepší. Koupím si, tenhle meč je teda stejný, ale ou. Jo, tak díky, ty, on mi dal tyhle tvary, tak ty se hodí a koupím si ještě ovešky a musím je použít, protože vy jste mi psali, ať je používám. A ještě jinak, IP serveru a všechno máte v popisku, tak se tam prosím určitě koupněte, tak. Dva lektvary, super, a ještě si koupím bloky. OK. Tak, a myslím si, že jsme ready na útok, takže můžeme jít útočit. Tak, přemýšlím jako, já bych šel na modrý, protože ty jsou jenom 3 a červených je 5, no tak by se mohli zkusit zaútočit na ty modrý. Kde jsou modrý? Tamhle jsou modrý a tamhle jsou červený. Modrý. Pojď. Musím ho dát, ne. Yes, super. Co to tamhle je, ty, oni staví nějakou útočnou cestu, ty jo. Hej, to je pěkný, to se mi líbí. Já ho zkusím sestřelit. Jestli se mi to podaří. O, super. Ještě tamhle toho.
Tak to jsem netrefil. Trefím ho? Škoda. Škoda, škoda. Toho trefím teď jako špatně. Zkusím trefit tamhle toho. Jo, a to je ten kamarád, to je ten kamarád Creeper, co na nás ze začátku útočil. To je on, tyjo. Zkusím se střelit. Ou. Pěkně on, tyjo. Jo, tyjo, hej, dobře ty, tasíku, ty jsi ho sestřelil. Tak a já bych možná zkusil zaútočit i na červený, protože koukám, že ty červený asi nemají zrovna moc dobrý věci. Myslím si, že nemají moc dobrý věci. Já napíšu, pojďme na červený. A tyjo, doufám, že se nám to podaří. Doufám, že jo. Tak. Já musím dát pozor, aby na nás nestříleli. Tak ještě se střelím tamhle toho, aspoň se o to... Ou, ne, on zase útočí, tyjo. To bylo jen tak tak. Tamhle nějaký modrej. O, on spadnul tam, ten creeper. Je, já ho nesestřelil, tyjo. To je škoda. On šel někam nahoru, tyjo. Aby mě nezabil. Jo, on je tady v tom druhém patře, nebo v tom prvním patře. Tyjo, já si musím dávat pozor. Kde pak seš? O, já jdu nahoru a on zrovna sleze dolů, tyjo. To je jak naschvál. Hej, on o mě neví, tyjo. To je docela... Jo, dobře, dobře. Tak, super. Zatím mám 0 smrtí a myslím si, že pár kilů už mám určitě, tyjo. Aha, počkat. Tak toho tasíka, ten se tady se mnou, tak toho asi někon sestřelili. Nebo asi umřel. A zase na nás útočí ten creeper. Ten se neponaučilo. A jinak na červený teda asi nepůjdu a půjdu zaútočit na modrý, protože ty jsou 3 a přece jenom, když jich je méně, tak je to o dost větší výhoda na ně útočit. Tady má nějakou pevnost a doufám, že mi nezabije, jo. Oh, oh, oh! Tyjo! Wow, tak to bylo jen tak tak, tyjo, jedno srdíčko mi zbylo. To bylo jen tak tak. Já jim tu pevnost obsadil, takže teďkom budou mít asi problém mě zabít. I když musím si dávat pozor, aby na mě nějak nezaútočil, protože nemám zrovna moc srdíček. Už se na mě chystaj. Jinak koukám, že když nemá brnění a trefím ho šípem, tak mu to ubere 10 srdíček, což je docela dost. Tak 9, no teďkom 9, ale předtím myslím, že 10. Tyjo! Ne! Jdi pryč! O! Ježišmarja, já jsem spadnul, o! On to někdo rozkopal, tyjo. To je docela smůla, no. Ach jo. Tak je tady ještě nějaký meč dobrý, takže tenhle si hned vemu. Bronci taky vemu, doufám, že tam bude ještě nějaký železo, abych měl... O, on mi něco chce dát? No tak to nemusíš, ale tak jako díky, no. Díky. Dík. Já si vám teda tohle brnění. A jo, meč ti hodím, jo, tyjo, meč si vem, jo. Vem si ten meč. Vem si teda, wow, on má i speed, tyjo, ten se hodí. Co mám za brnění? Protection 3, železo dám sem do truhly a koupím si teda, jo, bloky mám, jabko taky mám, teda jídlo taky mám. A koupím si teda ovešky a musím je použít, ještě jsem je nepoužil. Tak, jedna oveška, druhá. A tohle si k sobě takhle vemu, nebo to dám do truhly. Kdyby někdo umřel, tak ať má rovnou nějaký věci. Tak ještě si to uspořádám, meč, jabko, jako takhle. Takhle, ok, a můžeme na ně jít. Tak, já se teda pokusím zaútočit na ty modrý a doufám, že teda porazíme. A já si docela dost, nebo dost doufám, že bychom tohle kolo mohli vyhrát. Myslím si, že na to máme. Ale tyjo, koukám, že se někdo od nás odpojil a že už jsme jenom 4, tyjo. Ou, oh, jo, tak ten je sama. Ale teďkon, tyjo, snad všichni od nás umřeli, že nikdo nemá moc dobrý věci, tyjo. Wow. Tady nějaký sklo. Jo, to je to. To někdo tady spadl asi z vejšky a použil takový to kouzlo, nebo takový ten item. To jsem vám ukazoval v minulém díle, myslím. Hop, jo, dobře, tyjo, už jsem slyšel, že to nepřeskočím. Tenhle je se mnou? Super. Je tady to rozbořený, jo. Wow, abych nespad. Oh. Tyjo, snad ho dám, držte mi palce.
Jinak má pěkný skin, to nějaký Iron Golem, ne? Docela pěkný, tyjo. Tak pojď, pojď, a to máme za sebou. Jo, super, spadnul. To se mu moc nepodařilo, chlapákovi. Tak a já jdu ještě na tohodle. O, abych neumřel. Jo, tak ty asi už dáme, ty asi už dáme. A já použiju ty ovešky, já je použiju. A... O, a jdu stavět to, jdu stavět tu cestu. Snad mě nezabijou. Ale oni po mě pěkně útočí, tyjo, to zas musím říct. Tak já jdu teda stavět tu cestu a... Snad mě nezabijou, prosím nezabijte mě. Tyjo, ježiš, já nemám krumpáč. To je docela blbý. Počkej, nemaj... Sakra, já si ho musím rychle koupit. Wow, tyjo, snad to stínu. Rychle krumpáč. Kolik jsem si jich koupil, tyjo. No, to nevadí. Ježiš, tady, jo, super, už to jdu stavět. Tak. Jo, ty dáme, tyjo, ty musíme dát. O, oni už schodili, tyjo. Ne, oni schodí mě za chvíli, asi oni schodí i mě, asi. O, už pomědou, to není dobrý. Rychle, nič. Rychle, postel, zničím tu postel. Zničím to. Jo, super, tyjo, super. Takže další tým jsme dali a teď zbývá už jenom červený tým a doufám, že teda porazíme. Wow, tyjo. Už přede mnou utíkaj, tyjo, už se mě bojí. Ale už nemají šanci, tyjo, když vám zničí posel, tak mi přijde, že snad už nemáte skoro vůbec šanci. Tak já si ještě tady vemu tohle a... Tyjo, aby nás jako nezničili, tyjo. No, tak, ježiš, proč jsem si, já jsem si ty krumpáče koupil omylem, tyjo. Jsem si je kupovat nechtěl tolik krumpáčů, chtěl jsem si koupit jeden. Tak, to vyhodím. Já si koupím ty ovešky. Však, kde jsou tady? Tak, tyjo. Kolik jich budu mít? 3, 4, 5. Oh, super. A teda útočit teďko na červen, tyjo. Doufám, že porazíme. Já si myslím, že by se mohli. Tak, sem vyšplhám nějak, hop. Wow, co to tady je? Koukám, že červený asi už útočí, tyjo, a už mají asi docela i dobrý věci. Tyjo, já dojdu teda na střed a pokusím se nazbírat zase nějaký zlato, aby jsem si mohl koupit luk, protože luk je podle mě i lepší na tom Bedwars a držte palce, ať to skočím, tyjo. Hop. Tyjo, super, super. Jsem se bál, že tam spadnu, tyjo. Hop. Střed jsme obsadili my, což je super. A koukám, že ty červený se nějak chystají na útok. Já si připravím ty ovešky takhle vedle meče. A musíme je tyjo porazit. Musíme je porazit. Ještě by to chtělo nějaký zlato. Tamhle jsou už nějaký červený. Já na ně dojdu zaútočit a doufám, že mě nezabijou. Tak. Jsou v té pevnosti, jo, jsou v té pevnosti. Oj, už po mě střílí, jo. O, to není dobrý. Já si to musím takhle opevnit, aby mě nesestřelili, to by mě docela naštvalo. Tak. Teď mě snad nesestřelí. No, nevím, jestli to mám riskovat. Snad mě nesestřelí, jo. Snad nemají tak dobrou mušku, aby mě sestřelili. Snad ne, jo. Hop, pojď. Je tady někdo? Já mám takový tušení, že jsem šel nějaký červený. O, jde sem. Jo. Ne, ona to zatarasila. Ale ne, uteče mi, to se nebojte. Kde je? Ona tam utekla? Nebo kde? Tyjo. Teď jsem to měl vofous, viděli jste ten šíp, ty jak proletěl? To bylo úplně vofous, vochlup, tyjo, vochlup to bylo. To bylo jen tak. Wow, tak to jsem měl docela i štěstí. Ty červený tamhle staví nějakou svoji pevnost a to není vůbec dobrý. Tyjo, a žlutý už jsme jenom 3. No, tyjo. Doufám, že to vyhrajeme i tak. Sice jsme 3 proti 5, ale i tak máme šanci vyhrát. Ono je celkem stačí, když na ně zaútočíte, tak je stačí zabít jenom jednou a potom oni si už nestihnou nazbírat nebo sehnat nějaký lepší věci, takže pak je už zabijete celkem v pohodě. Wow. Super. Odkud padá to zlato? Tady ze zhora? Aha! Já myslím, že se objevuje někde tady, aha. Tak to jo. Tamhle útočí s tamhle tý... Ježiš!
Já jsem omylem použil ty ovešky, to jsem nechtěl. A tak dvě mi aspoň zůstaly. Snad nebouchnou a nezabijou nás, i když myslím, že vás zabít nemůžou. Tamhle čeká jeden červený. Není to zase ten creeper? Jo, je to asi ten creeper, jo, je to on. Oh! Já se trošku lekty, jo. Aha, ale tak... Ničí ty bloky, no. Ještě, že mě nezabili. Já bych sem chtěl nějaký lepší luk, nebo chtěl bych sem luk. Protože s tím mečem, tyjo, to nevím. Já? Oni mě trefili. Tak. Tak já jsem jako na chvíli udělal střih, jenom jsem si šel koupit nějaký lepší luk, nebo luk jsem si šel koupit a koukám, že na nás už útočí nepřátelský tým. Myslím, že jsou to ty dva creeperové, jo, jsou to ty dva creeperové. To budou určitě nějaký kámoši, když mají takový podobný skin. A jinak teďkon jsem se chvíli kouknul na Skype a wow, tyjo, aby nás nerobili, tyjo, to doufám, že to vyhrajeme. A CZMN je teďkon, myslím, že online, nebo je online a já jsem spadnul, sakra! A co se jmenuje, jako myslím, že na mobilu a mám vám hodně vyřídit, že vás pozdravuje a přesně mám vyřídit, že psal mi, že v kůčo pozdrav fanoušky moc je žeru, takže tohle mám vám hodně vyřídit, takže tak. Takže já doufám teda, že se těšíte na ty videa, kde bude i co se jmenuje. Mě osobně teda baví třeba to video víc i točit, když je tam prostě se mnou někdo. Samotního mě to taky baví, jako baví mě to hodně, mě prostě točení baví, ale nejradši jsem prostě, když v tom videu je ještě někdo prostě se mnou. Ježiš, kolik jsi mi dal toho železa? Wow, tak to díky. Si rychle musím udělat nějaký věci, aby nás nezabili. Ale tohle asi tyjo nevyhrajem. Tyjo, wow. Já jsem blbec, já jsem si zase koupil kolik brnění, tyjo. Wow, co mě to hitovalo? Aha, on asi po mě střílel někdo. Tak. Tyjo, my to asi prohrajem. Prosím, já chci vyhrát. Tak, tyjo. Já jsem se konflikt zamyslel, ale počkat. On utíká, bude utíkat, ale já ho zabiju. Jo, super, tyjo. Wow, počkat, on staví někdo most. Počkat. Vole, nahoře! Bacha. Tyjo, dávejte si bacha. Rychle stav tam cestu, ať neumřem. Zabijte ho. Ty, jestli se nějak prokope, šikovně, tak nás asi zničí. Oh, sakra. Ne, ty už to je škoda. Ale zatím mám skore pořád dobrý. No, tak to asi nevyhrajem. Ono, když je vás víc, tak máte celkem velkou výhodu. Tak já si koupím tohle. Rychle, tyjo, rychle. Brnění ještě. Aha, tak na to nemám. Tak. Wow. Pojď. Tyjo, no, tak to asi prohrajeme, no. To asi prohrajeme. No, už nám to ničí, tyjo. No, tak OK, takže skončili jsme jako druhý nejlepší tým. Ze čtyř je to pořád dobrý, je to pořád dobrý pořadí. Doufám, že se vám tohle video z Bed Wars líbilo. Určitě se těšte na další video z Bed Wars, který bude brzy, zase opakuju, pokud tady bude 1000 lajků, vyjde další díl, taky se těšte na další video z Annihilationu, to dlouho nebylo, a taky se můžete těšit na další videa z The Crafting Dead, jak ze single playeru, tak i z multiplayeru, no a až se Zemanovi půjde internet, nebo až se mu nebude sekat, tak se můžete těšit na videa i s ním a například i videa z dobrodružího Minecraftu. Já vám hrozně moc děkuju, že jste se dokoukali až do konce a pokud se vám video líbilo, tak mi určitě to dejte nějak vědět, třeba komentářem, lajkem a děkuju moc za sledování. Mějte se dobře a ahoj!